Co přiměje si pořídit ke trhem CSR 260? A to mě napadlo, že jako tohle je asi třeba vysvětlit, proč zrovna tohle auto, proč zrovna v kategorii vlastně lehkých otevřených aut, tohleto konkrétní, a proč vlastně vůbec lehký otevřený auto a ne auto typu M5 nebo prostě CLK nebo něco takového. A vlastně u mě ta geneze, že jo, začala už kdysi dávno, kdy vlastně jsem si v rámci jednoho jediného auta, který jsem měl, prostě musel vybírat něco, co prostě splní takový to, jestli do toho vejdou věci prostě na sport. A pro mě jako v té době, co mě formovalo úplně nejvíc, vlastně byla ta sága Mitsubishi Evo, jo, kterou jsem vlastně vnímal, protože já čtu od svých, já ne 12 let, prostě skoro všechno, co vychází, což mi žere hrozně moc času. A pamatuju si prostě ještě jako dneska, jak jsem kdysi v autobuse ještě jako puberťák úplně nevěřícně zíral na to první prostě Evo a pak čet ty jednotlivý prostě geneze, vždycky čekal na tu další. Takže jako ten Myšák bylo vlastně první auto. Přišlo veškerý zvukový izolace, že jo, prostě stal se z něj závodák, má to hydraulickou ručku, hasící systém v podstatě. A teď jsem zase zpětně v situaci, kdy přemýšlím, jestli mám vůbec dost času na to odjet ročně tolik závodů, aby mi stálo za to mít doma 365 dnů v roce prostě auto, který není na nic jinýho, protože upřímně řečeno, i když to ještě má papíry, tak jako jezdit s tím je úplně tragický a ukrutný, že on to netopí, že jo, vyndali z toho klimatizace, není tam prostě vůbec nic, jo. A třeba z mýho pohledu, dokud jsem to auto ještě, se dá říct, nedomršil do soutěžna, ale bylo to prostě běžný auto s hezkým interiérem, s rádiem a s klimatizací, tak já měl s ním jeden problém, že vlastně, ale ty věci jsem začal chápat až jakoby teď úplně poslední dobou po vlastnictví několika sportovních aut. A to, že vlastně každý si musí definovat ten svůj svatý grál, o co vlastně jde, že jo, jako co ti má to sportovní auto dát. Jako jezdit s Evem ultra zábavně, to znamená jezdit s Evem dveřma napřed, na běžný silnici, znamená být buď opravdu mega dobrý řidič, anebo úplnej bezmozek, a většina těch aut potom končí hrozně, jejich řidič je jenom o málo líp. A to je z mýho pohledu problém Eva. K tomu se pak dostanu přes ty ostatní auta. Já jsem potom koupil M3, protože to bylo další auto, ke kterému jsem dlouhodobě směřoval. Z toho titulu, že vlastně v té době, kdy já to koupil, tak už se začala prodávat nová řada trojkových bavoráků. Každý má subjektivní názor, můj názor je, že prostě ty Benglovy auta už nejsou prostě úplně to, co bývaly ty minulý, samozřejmě má to svoje, nicméně prostě pro mě tím skončil duch těch starých bavoráků, prostě s těma čtyřma světlama, tak jak byly, s nakloněnou palubní deskou, a tak jsem koupil M3 vlastně jako poslední záchvěv toho, co dělal bavorák bavorákem od E30. Takže E46. Tak no. To auto je za prvý. Vlastně tohleto auto mě dovedlo zpátky k atmosférickým motorům. Já jsem nějaký čas předtím strávil s turbama, že jo, prožil jsem si klasickou turbodýzlovou epochu, kterou asi musí prožít každý, že jsem byl úplně prostě unešený, měl jsem prostě dýzlovýho Leona nakoupanýho na 200 koní ve čtyřkolce, jsem to si to nejlepší kára na světě, že to měl strašný krouták a na sprintech si to dobře stálo. A hlavně to, co bych řekl, prostě jakmile člověk zjistí, jak moc uspokojivý je prostě jezdit s tím, že si člověk dotáčí auto do apexu. Což tě za prvý podvědomě vede k zadokouce, která samozřejmě je vybavená šperou odpovídajícím podvozkem. A za třetí je to atmosférický motoru, protože každý, kdo ji řídil třeba Porsche GT2 nebo starý bavoráky vlastně s turbem, že jo, to byla 2002 TII, tak prostě každý ví, co to auto udělá na mokru nebo na, při změně prostě povrchu, jak prostě udržet takhle velký turbo v podstatě v těch optimálních otáčkách a s tou okamžitou reakcí, prostě, kterou potřebuješ, aby to auto opravdu prostě ten smyk dělal jenom v té úrovni, že se dotáčí apexu a ne ve větším, kdy už to vlastně není efektivní. Takže tyhle všechny úvahy vlastně jako se mi potvrdily na té M3, kdy to auto opravdu je plynem kontrolovatelný úplně maximálně. Co naopak teda zase musím říct, že patří mezi ty velké nevýhody nebo majoritní nevýhody. Jo. Já už jsem se některým vyhnul u svý auta, protože naštěstí je odstranil předchozí majitel. To jsou brzdy u těch M-kových bavoráků. A je to ten teplotní režim, který ale u toho Eva, zase pro majitele Eva není takovej šok, že prostě musí prohřívat olej. Jo. Jako
pokud někdo prostě do těch bavoráků sedá, není na to zvyklý, tak ho to možná že překvapí, prostě jak pomalu se to odlepuje. No ale největší problém, který jsem jako sezdal na tom bavoráku, je podvozek. Kdy to mý auto je na Aibachách a na devatenáctkách, je to trošku snížený, malinko rozšířený a musím říct, že ten jízdní komfort, jako, myslím, že říct, že je tragické, je slabý slovo. Takže tohle je jako taková trošku dlouhá odpověď na to, jak jsem se ke Caterhamu dostal a teď bych možná řekl něco, co mi to auto vlastně přináší. Jo. Už u TN3 jsem začal chápat, že prostě auto musí řvát, musí mít nějaký projev, jo. Musíš prostě mít pocit, že jedeš rychle. Jo, to všichni známe, že prostě co to je za umění, je 250 prostě po dálnici v Escaladě s dvojitýma oknama a Harman Kardonem, že jo, jako nic. Když tohle to zkusíš s Caterhamem, tak budeš mít pocit, že se znova narodil. Já jsem to teda ani zkoušel, ale prostě už ve 220 nemáš úplně jistý pocit. To máš pocit, že když nebudeš uvázaný, takže ti ten vzdušný vír prostě vytáhne ven a že ti to urve uši. Jednoho dne prostě jsem tak jako na Zdazbuk zadal ten odkaz v Google a prostě koukal jsem, že ve Dvoře Králový vlastně je dealer Caterhamu, tak jsem nelenil, napsal jsem, on mi napsal jo, tak jako CSF, dobrý, proč ne? Tak samozřejmě ten cíl byl mít tu 260 i s tím vědomím, že ta 260 není homologovaná v Evropě. Parametry její jsou malinko odlišní, než jsou parametry běžného Caterhamu CSR 260, protože Caterhamy mají paradoxně pro většinu lidí překvapivě hodně široký seznam příplatkové výbavy, takže míří to většinou do toho závodna, takže prostě můžeš mít karbonový sedadla, karbonovou palubní desku, karbonový blatníky a můžeš mít vlastně pushrodový převodníky na přední nápravě, že to auto nemá tlumiče venku a zase klesá jakoby ta neodpružená hmotnost, zlepšuje se aerodynamika, má to placatý závěsy kol, prostě má to opravdu řadu krásných věcí, které jsou nejenom krásné, ale taky funkční. A tímhle tím všim se ta váha auta dostala na neuvěřitelných 500 kg ready to ride se střechou, dveřma, úplně vším. Je nádherně postavený, jako to množství karbonových dílů, jejich opracování na to, že je to malosériovka, tak je velmi pěkný. Myslím, že ty Caterhamy dřív jakoby měly trošku větší problémy se zpracováním. A je to prostě hrozně příjemný, kolik je prostě s autíčkem, který žere 8-9 litrů, prostě nebudí žádný negativní emoce. Jo, zkus někde zastavit ve otevřeném Ferrari nebo Aston Martinu, že jo, prostě někdo na tebe bude koukat takhle jiný, si řekne prostě, co je to jako za floutka, že jo, jako co to má znamenat, nějaký mafián nebo co. A jako tomu Caterhamu prostě jsou lidi, kteří ho nevnímají, jsou lidi, kteří se na něj ukazují, smějí se, říkají, že škoda, zraky, to je roztomilý, prostě jako nebudí to prostě závis, nebudí to nic, nic takového. Občas na tebe koukají teda jako na pošuka, to je fakt, protože lidi si představují, že ta cesta v tom je prostě k nepřežití a že jako musí být asi hodně velký blázen, prostě s tím jezdíš, ale... Takže jsou jako některé detaily, se kterými asi ale prostě snadno zvykne žít a jako ve výsledku je to obrovská láska a strašná emoce a musím říct, že jako přijít ráno k Evu nebo k M3 pro někoho, kdo jí má, je to jeho jednodenní sportní auto, je určitě jakoby velký zážitek a je to prostě čest jako s takovým autem prostě jet a užívat si to, ale ten Caterham si myslím, že ti nadá tolik mnohanásobně prostě víc emocí. Řekl bych, že pokud myslíš třeba svoje řízení vážně a chceš i závodit, tak je Caterham jedna z nejlepších možností, jak si vlastně udržet nějaký řidičský level i v momentě, když člověk třeba nemůže závodit. Že fakt stačí vzít Caterham na náruční silnice, které nejsou moc předspaný prostě a je to docela, bych řekl, náročný trénink, jo, na rozdíl od prostě většiny aut. Takže prostě to je asi moje vyznání. A nějaký technický parametry toho auta, teda říkal si váhu, výkon? Jo, motor je celohliníkový řadový čtyřválec Duratec 2,3 litrů. Je to logicky, jak vyplývá z názvu, koprodukce Fordu a Cosworthu. To znamená, to, co zůstává fordáckýho, je pouze blok motoru, ani ne vana, jenom ten blok. I ten blok je modifikovaný, protože to auto má mazání se suchou skříní, má to prostě řadu přídelných chladicích kanálů a zbytek je úplně jiný. A takže jeho dynamické parametry ověřený na brzdě jsou, ten výkon je zhruba 265 koní v asi 7700, nebo tak nějak. Krouťák je těsně přes 5000 špička a má to 250 Nm kroutící moment.
Je to 6-kvalt, závodně poskládaná převodovka, jednička je rychlá, šestka relativně pomalá, jde to prostě po malých skocích, což se teda jeví v provozu, samozřejmě na okruhu je to jako akorát. Zatím jsem nenašel okruh, který jakoby nebyl dostatečný tím rychlostním rozpětím. Co asi každýho zajímá, je to zrychlení, to je na úrovni 3 vteřin toho auta, 3 vteřiny z 0 na 100. No, maximálka je 250 a musím říct, že jak to zkouším s každým autem, včetně TM3, ze kterých jsem teda zatím dostal 295 bez omezovače, ale prostě u toho Caterhamu to je moje první auto, kde jsem opravdu jako neměl odvahu zkusit, kolik to jede. Co je pak ještě slabší na Caterhamech, aspoň na CSRkách, je synchrony na dvojce, na trojce, což ale třeba u Eva je stejná věc. Zejména, když ho trochu nakopeš, protože vlastně jakoby sekvence řazení je u toho Caterhamu tak šíleně rychlá prostě, že vlastně ty synchrony to nestíhají, že oni poměrně rychle jdou kukat. No. Jinak to je docela zábavný, jako v Praze je to auto na 2, 4, 6. Úplně, jako se tam vůbec není potřeba ta 1, 2, 3. Jaký to má brzdy ten Caterham? Má to AP Racingy, loga jsou na tom Caterham, nicméně jsou to AP Racingové brzdy, vepředu jsou myslím, že dutý, vzadu snad ani ne, ty kotoučky, protože to se nedá ani říct, že by to byly kotouče. Kola jsou leholinky, pneumatiky jsou speciální pro Caterham, tam prostě nejsou běžné. Jak to říct pneumatikami? Tak prostě objednávám je, chodí rychle, protože chodí z Německa, jako to je otázka jednoho dne, tady mít ty gumy. A on dělá jako Ečkový gumy? No v podstatě a on je dvorní dodavatel Caterhamu, to znamená prostě on pro ně dlouhodobě vyvíjí a dodává pneumatiky. A ty gumy mají úplně jiný charakteristiky, prostě nejdou obout na normální auto, protože mají prostě jinou nosnost bočnice. A příště se podíváme na použití Caterhamu v praxi. Tomorrow.